všechny příznivce her počítačových, PlayStationových, jakýchkoliv platform. Dnes vás vítám u prvního tutoriálu, nebo spíše Let's Play. Já bych to nazval Let's Play tutoriál, jelikož protože budeme tutoriálově vysvětlovat, jak se v této hře orientovat. Je to hra Jetpack Joyride, hrají na Facebooku pod naším Facebookem. Takže já už se sice omlouvám, já už jsem točil jednou, ale tam se mi to s Frapsem trošku pokazilo. Takže teďka to točím znova, točím to s Bandicem. Takže už tam jsou nahrané nějaký coiny, ale jich tam strašně malinko. Takže něco si k tomu vysvětlíme. Pozadí známe všichni, stáž. Thailands máme různé sekce, clothing, oblečení, jetpacks, jetpacky. Vehicle upgrade nás bude zajímat, protože tady budeme zlepšovat si naše vehikly. Untitled, to nás bude zajímat hlavně do úkolů. Gadgety, ty nás zajímají ze všeho nejvíc. My profile, tady vidíme svůj level, vidíte, že mám opravdu jenom level 3 a že opravdu jsem tady nehral 57 minut, ale to jenom, že jsem to měl zaplý, protože teď jsem to měl dlouho zaplý. My profile, než jsem se dal na natáčení, tady jsme už byli. Achievementy, alfa. Tak, takže můžeme se pustit do prvního hraní. Vidíte, nemám ještě zatím žádný gadget. Takže začínáme s jetpackem, který se jmenuje Machine Jetpack. A hra je vlastně o tom, že sbíráte s pomocí jetpacku a různých vehiklů co nejvíc peněz a lítáte co největší dálky. Pokaždé, když uletíte větší dálku, tak máte samozřejmě lepší highscore. Důležité je plnit úkoly a sbírat peníze, za které si potom můžete vylepšovat. Já mám nyní úkoly. Jeden je 50 metrů po vašem obličeji, kolik 1500 peněz, brush 10 let, flashing lights in one game. To znamená, že těch 10 červených těch, brush ten lights, no. Prostě těch 10 červených světýlek, no jo, světýlek je to slovo. Takže musíme se vnímat laserům, raketkám. Takovej tip a trik k tomu se dostaneme později. Teď je tady můj nejoblíbenější drak, anebo také Mr. Cuddle. Jeho schopnost je, jak už jistě si všímáte, je taková, že s ním sbíráte peníze. A vlastně funguje tak, že v okamžiku, kdy ze sebe začne vypouštět oheň tam, kde k zemi, kliknutím samozřejmě ho ovládáte úplně stejně. Takovej tip a trik je ten, že hru ovládejte, pokud máte slabší jetpack, znamená první jetpack, nebo ty slabší jetpacky levnější, který nemají rychlejší akceleraci nahoru a nemají rychle nějaký pád dolů, tak nejlepší je vlastně s nima lítat dole. Uprostřed tak nějak, protože máte to vlastně zhruba stejně rychle nahoru a stejně rychle dolů. Takže proto tak. A další věc, určitě nezapomenout na to, že tato hra samozřejmě má spoustu, má docela i veliký systémový požadavky a už jsme u dalšího, ne že by měla nějaký, ale potřebuje docela rychlý internet, tak typoval bych to na takových řekl bych něco okolo těch 10 MB za sekundu, abyste měli na internet, i když já se v těch internetových připojeních nevyznám. Ale vím, že třeba u babičky mi to nefunguje, a to přesto, že tam mám docela dobrý internet. Musíte mít pro tuhle hru nainstalovaný Adobe Flash Player. Takže uděláme jsme asi nový rekord. A jeden takový trik v tom, že tady ty červený tlačítka, s nima narazíte, když je v tomhle tam hodně trojúhelníku a zatočíte s nima, jak je největší šance, když je něco dostanete, takže se zatočím. Bohužel mám to jenom ve něm takové. Pustíme se do další hry. No, se omluvám, takže pojďme dál.
jako zkusíme udělat ten quest na ty lighty. Máme další light. Gravity suit dělá to, že vlastně s ním kliknete, letí dolů, když s ním kliknete, letí nahoru. Není prostě gravitace. A já jsem se to zabil. Taky nás nezajímají, nás teďka zajímají ty fléry, ale to asi nestihnu udělat. Takže už i tak mám nějaký ty, takže se asi nechám zabít. I když jedna, no, tady je to docela dost. Je, tak jsem to na tom nic udělal. Udělal jsem se. Jsem to další úkol. Jo, další úkol můžeme tam vyzvět zatím. Omlouvám, jsem tady chvilku nedal pozor, ale udělali jsme si další jezdičku a dostali jsme nový úkol. Smash hole in the wall 5. Jo. Takže, ještě máme nějaký dobrý tipy, triky. Takže mě tato hra vyšla nejdřív na Androidy, potom se nejdřív se dostala na macOS, potom šla na Androidy a vlastně mezi nějakým souběžně, co šla Androidu, tak vlastně se dostala i na Facebook. Dneska je 24.10. a k Androidu šla, myslím, že tak zhruba na začátku října. Možná je tam trošku díl, ale vím, že v té stovce nejstahovanějších aplikací je tak nějak od začátku, ani ne. Je to hra celosvětově strašně úspěšná. Je samozřejmě taky spousta cheatů na ní. Takže my samozřejmě Facebook cheatovat nebudeme, protože je to přece jenom naše vizitka, ale budeme cheatovat telefon, takže já vám ukážu, jak se dá cheatovat telefon. To není žádný těžký trik, to prostě vidíte asi v dalším videu. Myslím, že obrovskou výhodou videí je to, že jsme jakoby první kanál s Nidrozem, který točíme video let's play z této hry jako první Češi. Tam trošku lag, vidíte. A tu tam mám připojení 50 MB za sekundu. Já se omlouvám, že mám tady takový menší ruky v pozadí, ale nejsem doma sám. Nevadí. Mám tady další věci. Zkusíme štěstí teď. Se nám to od jednu ujelo. Ježiši. Tak. Já si mám tam nic nevidíte, ale já se právě nacházím na stránce, která je od právě od hry Half-Brick. Je to samozřejmě Slicefury, který dobře znáte. A stejně fungují tady leaderboard. Můžete se poznat své přátelé, jelikož my máme málo přátel, nikdo nehraje Jetpack Joyride, nebo jsme si aspoň odstranili z této aplikace. Máme vlastně jenom odběry. Takže vlastně proto jsme to udělali tak, že jsme tady už koupili, co za těch 56 minut, co jsem lítal, jsme koupili první gadget, který budete určitě potřebovat, až si našetříte. Stojí 3000. Je to gadget, který se jmenuje Nerd Repellent. Je to vlastně zbavuje vás to těch panáčků. Je to důležitý do dalších úkolů, protože časem budete potřebovat úkoly a když na ní zmáčkne takhle equip, tak on se vám tady objeví. Funguje to tak, že vlastně v další hře tady se vám objeví ten, co se objevil. A vlastně v tuhle chvíli je tady pusto prázdno, nikde žádný panáček.
Nevím, k čemu je to dobrý v normální hře, ale vím, že se to, že minimálně každý prestiži jeden úkol takovej je. Co jsou to prestiže? Prestiže jsou důležitý k tomu, že prestiž vlastně máte levely. Děláte si levely a když uděláte 15. level a doděláte v 15. levelu všechny úkoly jakoby na 16. level, tak dostanete první prestiž. Dostanete takový odznáček a dostanete 16. level. S tím, že ten 16. level se počítá jako první prestiž a máte zase úkoly, který mají další level. 3 hvězdičky potřebujete a takhle. Prestiží je, myslím, že neomezený počet, samozřejmě čím díl to budete dělat, a se omlouvám, samozřejmě čím díl to budete dělat, tak tím díl větší prestiž budete mít. Například já mám na telefonu na nehacknutý hře, mám teď nějakou 39. level, co už vlastně je třetí prestiž. Je to podobný třeba jako v Call of Duty. Samozřejmě jsou aktualizace té hry a teďka nějak jsem četl na Android Marketu nebo na Google Play, se omlouvám, Google Play dnes, jsem četl, že se chystají nové aktualizace, ve kterých budou nové gadgety, takže měly by tam být 3 nové gadgety, ale mělo by to být bohužel jenom pro verze macOS a Facebook, takže to ještě Android nebude mít. Ale k Androidům by se to mělo dostat později, je tam napsaný, že se očekávají právě nový gadgety, vyhráli jsme právě z toho jackpotu, z toho coinu, a očekává se to vlastně první nějak a zhruba tak měsíc na to se očekává ten nový gadget. Mělo by to přijít teďka nějak na začátku listopadu, na Vánoce, pokud hrajete na Facebooku, je přichystaná prý další akce. Nicméně pokud této sérii bude pokračovat, tak doufám, že mě uvidíte. Já jsem to počítal a říkal jsem si, že vlastně tak na tu nějakou hodně dobrou výbavu s těma magnetama všema a s dobrýma gadgetama bychom museli hrát zhruba tak 5 hodin. Vzhledem k tomu, že mám nahráno teďka asi 15 minut, s tímhle videem asi 13. S tímhle videem má, tohle video má v tuhle chvíli, myslím, že okolo 10 minut. Nechci si to typovat přesně. Nezabil jsem se. Děláme furt 2 úkoly. Ty 2 vrchní, ty nejdůležitější. Vy asi nevidíte, ale mě si bandykem trošku seká. Já vlastně mluvím napřed, než mám obraz. Ale to nevadí, má moc. No příště to spravím, ale samozřejmě, co jsem ještě chtěl dodat, tak je to, že tato hra je plná spousty očekávání. Je to samozřejmě v tuhle chvíli v nějakém mobilním světě jsem sice. Samozřejmě všichni, kdo mají Androidy a nějak sledují třeba jednou za týden, dvakrát za týden Android Market, tak fungují, jakože si tu aplikaci stáhli. A já vás právě příštím díle naučím hackovat. Hackovat tu hru. Jde o to, že vlastně zhruba na začátku dostáváte 9 milionů peněz. 9 milionů peněz je docela značná částka. Je tam myslím, že 5. level na začátku. A pak už si hrajete, jak chcete. Je to bohužel jenom na herní systémy Android, protože na herní systémy od Apple bohužel tolik hacků není. Ale taky jsou hacky. Jmenuje se to Game Thunder, se to myslím jmenuje. Nemůžete si to stáhnout, není to na App Store. Je to vlastně, když máte jailbreaklej telefon, iPhone, tak potom se to tam nějak dá sehnat. To jsem si jenom tak zjišťoval kvůli tomu, že určitě to budou chtít lidi, i co mají Maca. A vlastně já bohužel nemám iPhone, ale vím, jak se to dělá. A to můžu poradit už teď, když máte ten jailbreak. Otevřete si tu aplikaci a funguje to podobně jako na Androidech. Tak si vlastně otevřete a hledáte si, otevře se vám ten program, zapnete si hru a když máte zaplay ten program, tak vlastně ta hra jakoby umí udělat to, že tam v té hře ten program umí udělat to, že v té hře dokáže vyhledávat jakýkoliv příkazy a podobně. A vy si třeba nahrajete 300 korun. Takže otevřete tu aplikaci, zároveň se spuštěnou hrou a dáte prohledat v aplikaci Jetpack Joyride
číslo třeba 350, že mám 350 korun. Najde to třeba x čísel a každý to číslo zkusíte přepsat. A jedno z těch čísel vlastně bude číslo peněz a vlastně počet těch peněz, které tam máte, tak tam vlastně přepíšete. A takže mám třeba 9 milionů a pak to odendrujete. A potom ty všechny ostatní čísla zpátky přepíšete na 350, aby vám to nedělo nějaký problémy. Samozřejmě také se to dá hacknout, ale bohužel na iPhonech jenom který mají jailbreak, ale možná, že už se to obešlo, protože já jsem si to zjistila zhruba před týdnem, takže nevím, jestli je něco novýho, ale vím to určitě na 100%, že Androidy to jde. Tak my si teďka dáme poslední hru, vzhledem k tomu, že dneska nemám moc času a vzhledem k tomu, že mám ještě dneska se stříhám dvě videa, který samozřejmě uvidíte na našem channelu, jedno tohle a druhý tohle, který si myslím, že bude hodně samozřejmě hodně obdivovaný video, protože mě se dneska stala totiž taková, mě se stala v pondělí super věc, kterou jsem se dozvěděl a o té věci samozřejmě chci mluvit. Takže chci o ní mluvit a chci o ní se nějak prostě pobavit. Chci vám ji doporučit, chci to udělat zároveň jako takovou recenzi s tím, že chci, abyste to sami viděli, takže neprozradím nic. Akorát se doufám, že tam bude super atmosféra a doufám, že se mi podaří sem to video nahrát. Podaří se mi nahrát, říkám z toho důvodu, že nevím, zdali si sebou budu moct vzít záznamové prostředky. Z toho důvodu, že záznamové prostředky většinou nejsou takhle dovoleny. Samozřejmě já bych je uvnitř nevytahoval, ale samozřejmě bych to jenom natočil. Nebo si to tam popřípadně schoval do nějaké úschovny. Co teďka jsme dostali nový úkol? Myslím, že jsme dostali úkol, že máme koupit new item in the stash. Takže jdeme do stashe, koupíme clothing, koupíme head start, bye. Takže jsme udělali úkol. Tak zase se mi zdá, že se to seklo a asi se to takto seklo. Tak. Já teda ukážu ještě, co to umí head start. Vlastně tady nahoře se nám objeví. Tak, použiju ho. Já jsem 150 metrů bez žádných projíždění laserem, bez žádných škod. Jen grání peněz získáváme. Náskok jsem 150 metrů. Já se teda s vámi pro dnešní rozloučím. Těším se na vás u nějakého dalšího dílu, který jsme mohli natočit. Doufám, zítra. Takže to bude brzo. A zároveň udělali jsme dva nové úkoly. Zároveň vypouštím teda na světlou sérii Jetpack Joyride Let's Play. Doufám, že nám to nějaký zprosták nevokupčí, ale začne to dělat, tak já samozřejmě nejsem na to žádný práva, takže asi začne, ale vidíte naše datum, kdy sem video přidáváme, takže vidíte, že jsme opravdu úplně první český Let's Play na tuhle tu hru a máme ho právě my, Victoria Gaming, nebo také Victoria Let's Plays, máme ho my a nikdo nám ho nevezme. Takže já se s váma pro dnešní den loučím s naším momentálním nejlepším skórem, myslím, že 2500 metrů. A u dalšího videa opět na viděnou. Čus.